Чим ти хочеш собою вирішити? У мене... Воно в забаву сам її пустило, аби то далеко було. Když jsme ho našli, tak ono byla tak úplně, úplně fakt mimino. Úplně mimino, kočičí novorozenec. A my jsme... Vy jsi našli? Aha, na ulici. A my jsme ho museli hned strčit do vany. Ona byla úplně černá od oleje. Ale ona byla tak do ruky. Já jsem si mu to tak přitiskla, přišli jsme domů, a jsem měla takový černý flek. Takže... Nevím. Nějaké dílně, jestli ty lidi to taky mají všude.